Takže ahoj, já vás vítám od dnešního videa a dnešní video je teda rozbij svůj mobil. Já ten mobil budu házet tady, prostě tady tak do trávy, no, jakože tam odsaď, prostě tam. Prostě tady jsem na balkoně, na prvním patře a ještě jsem ho neskoušela házet ani z druhého, ani z třetího. Tady je Anetka a potom ho teda... Jenom, že to padá. Však jo? 3, 2, 1, teď. A počkej, no tady to, prostě semka to budu to házet tady z prvního patra. Kolik je to metrů? Asi 2? 3. 3, já to tady tak zavřu. Radši. Tady dám Oh, mega. Tak já ti... Fuj, pak jsme to hodili, jo? Tak čau.